Původní dědova rodina pochází z malé vesničky u Nikomidie. Děda Jordanis byl učitel a to tehdy znamenalo hodně. Spolu s knězem a starostou byli pilíři vesnice, veškeré osvěty i vzdělání. Naši nám vyprávěli, že chodil do Megalitu Jenu Scholi, velká škola národa v Konstantinopoli. Byla to nejvýznamnější škola té doby. Na ostrově Lesbos prý pak ještě vystudoval inženýrství v oboru pěstování pource morušového. Děda z otcovy strany byl ze tří bratrů. Ti všichni se po příchodu do Řecka usadili v horské vesničce Apsalos poblíž Edesy, kde jim byla přidělena půda. Babička se jmenovala Parthena, Tena má jméno po ní. Byla to prý krásná, sošná žena, silná osobnost a celá vesnice ji říkala Mitéra, matka. Pokaždé nakrmila všechny děti z vesnice, které se ten den vyskytly v blízkosti jejich domu. Oba staroušky jsme nepoznali, známe je jenom z vyprávění. Nebyli už naživu, když jsme se narodili. Apsalos je vesnička, o níž by se skoro dalo říct, celá ves jeden příbuzný, jako v italském neorealistickém filmu. Aspoň nám to tak připadalo, když jsme ji v roce 1975 poprvé navštívili. Vodili nás od jednoho domku k druhému, všude nám říkali, to je sestřenice, ta a ta, bratranec ten a ten, tady strejček, tohle tetička, z prvního kolena, z druhého kolena, z třetího kolena, málem jsem z toho šla do kolen. Rodové míchanice začaly být natolik nepřehledné, že jsem svou oblíbenou sestřenku Sofii požádala o nakreslení genealogického stromu. Začalo to silným kmeniskem tří bohatejrů, bratrů Eleftheriadisů. Ten strom byl pěkně rozvětvený. Co naši opustili vlast, strom našeho příbuzenstva jen košatěl a košatěl. A tak jsem pro jistotu ten nákres nosila sebou a ze začátku si každou novou tvář hezky zakreslila. Pak už vyznat se byla hračka.